Město Nymburk se letos poprvé oficiálně připojilo do akce Vlajka pro Tibet. Už teď přesně v 8 hodin vlajka visí na budově městského úřadu. Co to konkrétně pro Nymburk znamená? Ptáme se starosty doktora Pavla Fujtíka. Tak pro Nymburk to určitě znamená to, že se zařadil mezi ta města, která si připomínají dnešní den, kdy 10. března roku 1959 trhli čínská vojska do Tibetu a vlastně dodnes obsadili tibetské území a vlastně my tím vyjadřujeme solidaritu tibetskému lidu a vůbec to má i ten přesah, že nejedná se jenom přímo o jedno konkrétní území, ale má to přesah solidaritu se všemi utlačovanými národy a vůbec podporu všem aktivitám, které bojují proti útlaku a násilí. V minulosti býval často argument, že byste vlajku vyvěsili, ale městský úřad ji neměl, nebo město ji nemělo. Takže letos se podařilo zajistit včas. Letos jsme včas pořídili vlajku a takže vlajka už visí a je poměrně kvalitní. Jak dlouho bude vyset? Celý den. Večer zase bude nahrazená vlajkou České republiky. A současně jsme teda udělali výměnu všech vlajek, protože když tady máme techniku, tak jsme dali nové vlajky Evropské unie a města Nymburka. Na Nymburském náměstí vlaje několik vlajek, je tady Nymburská a partnerských měst. Jak vypadá spolupráce s partnerskými městy? Je to taková spíš jako záležitost těch oficialit, že je nějaká podepsaná dohoda, memorandum, nebo je tam nějaká intenzivní spolupráce? Tak Nymburk má v této chvíli 5 partnerských měst a se všemi jsme v kontaktu, ale jakoby nějaká čelejší výměna zase nepanuje, to jedině snad se daří rozvíjet teďka s italským partnerským městem Porto San Giorgio, kde mladí volejbalisté i basketbalisté navštěvují vzájemně města a co ještě se daří s německým městem Neuruppin, kde velice aktivní je základní škola Komenského a potom ještě funguje spolupráce s polským městem Žárov vlastně v oblasti kulturní, že třeba kapela Crossband vystupuje na jejich slavnostech. Co trošku skomírá je spolupráce se slovenskými Vůdkami a s maďarským UFHRT a ještě funguje spolupráce s ruským městem Jitišti, kde zejména u akcí spojených s koncem druhé světové války my navštěvujeme je nebo oni nás. Takže 4 města fungují, Vůdky, UFHRT tolik ne. A potom máme teda, ještě jsem zapomněl, na čínský partnerský města, ale to je tak daleko, takže ty kontakty jsou minimální. No, ptám se z toho důvodu, jestli by tibetská vlajka právě nemohla vlát na Nymburském náměstí trvale, kdyby třeba Nymburk inicioval nějakou spolupráci a dalším partnerským městem Lhasou. Lhasa je moc veliká, ale jako, je to dobrý nápad. Jako.